Tak papa domečku, uvidíme se příště. A papa automatu. Jedem do Japonska. Druhý díl. Teďkon jedem do dalšího města, nějakého starého onsen. Onsen jsou japonské termální lazině, které můžou mít až 55 stupňů Celsia. A teď letíme do Fukuoky a jsme na letišti Haneda. Kupuju si Pokémon balíček. A jdem se kombinout, co je v něm. Tak jo, nevím, kolik je kartrik, jdem na to. Mega pěkný. OK, kartrik byl 3 karty, ale mega pěkný. Tak jsme si koupili sushi. Jsme tu prostě narazili na jezdící invalidní vozík. Hustý. Teď jsem narazil na Minecraft Store. Je to hrozně hustý, všechno z Minecraftu. Tak jsme konečně přijeli a teď jdeme na House Tour. Takže tady máme stoleček, jo, potom futon, postel, jo, na tomhle spíme prostě. Potom tady je prostě odpočívárna s výhledem. Jsou takové zbytky. Takže teďko nám do 10:10. Jsem strašně přežranej. 18 chodů. Jdem na snídaní. Takže teď jsme přišli ze snídaní. Šli jsme rovnou na sopku. Hele. Další jídla z plastu. Jakože jsou úplně všude. Tak a teď jdem do zoo. Medvídci. A medvědi. Takže teď tu jsou kozy, jedna vylezla úplně jako, tady jsou kozy, jedna vylezla úplně sem a trochu se bojím, že tady skočí dolů. Já se bojím, že mě potrká tato stá. Máme tu mrkev a tohle stá. Mám tu oblečeného papouška a kapibary. 2 jsou tady. Hustý, to není vůbec jemný. Teď je další den a přijeli jsme do Fukuoky, jsme v Krasity a to je takový obchodák a teď jedeme na automaty a potom jdeme do Kirby Cafe. Jestli nevíte, co je Kirby, je to tohle a teď jdeme na ty automaty. Jmenuje se to Taito Station. A mají jich tu fakt hodně, jo? Prostě tady, takhle, jo? Prostě fakt strašně moc. Mají tu i ty klasický. Takhle, jo? A kdybych něco chytil, řeknu vám. Ramen! Teď jsem vyhrál tady to, tomhle. To vezmeš, chytíš tady a potom to nějak rozhází a mě to spadlo dolů. Hurá! Tak jo, hrajem tady tohle s kirbíkama. A pozor. Jo, vyhráli jsme. Díky tomu, že nám to spadlo. Takže jsme dostali tohle a nějaký ještě hrneček v tom. A kirbíkový hrneček, nice. Tak ten je pěkný. A tady jsou roboti s něčím růžovým. Tak a tady máme figurky, co mega pěkný. Teď jsme hráli na tomhle, takhle to musíš dost extrémně těžký, prodělali jsme na tom, ale možná ne, nevím, ale máme to. A teď jsme v Kirby Cafe. Jsem sem chtěl před 2 lety, ale měli plno, já jsem byl strašně smutný. A teď jsme si museli zarezervovat hrozně dlouho dopředu, aby jsme se mohli, a nakonec jsme tady. Mega pěkný. Takže máme tu cukrovou vatu. Dobrý? Mám to nalejt do toho. Teď tu máme Kirbyho a máme tu Kirby hambáč. A teď tu máme vedlí opička. Tady je, nahoře je salát a dole je sýrová omáčka. Teď jsme v Shinkansenu a jedeme do Hirošimy. Tak teď jsme v Hirošimě a jsme v muzeu a jsme v takovém paláci, jsme teda v hradu. Jo, tady jsou všechny meče.
A teď jsme na vrcholku. Takže a teďkon máme tady něco jako running sushi, ale tady si objednáš na tablet. A oni ti to připraví úplně čerstvý, hrozně dobrý a pak tady ti to přinesou. Mňam. Takže máme tu úplně čerství, co dneska ulovili. Teď je další den a jsme v muzeu atomové bomby. Tohle jsou pozůstatky. Teď si tu dělám razítka, schválně co to bude. Odebírej keks komaxí. Tak, odebírejte, dávejte ten odběr. Jo. Teď jsme šli na vlak a jedeme do nejstaršího hotelu na světě a je starý 1300 let. Je to hodně starý, ale teď jedeme Shinkansenem zase a koupili jsme si bento. Najednou jsme tu narazili zase na bombole. Tyhle ty všechny. V Shinkansenu a máme tu bento. Mňam. Takže teď jsme v nejstarším hotelu na světě. Jo, je to tady hustý. Tohle je Hayakawa. Je to japonský rychlá řeka. Takže je další den a teď jedeme do Tokia a zastavili jsme se tady na most. Takže teď jsme ve starém městečku takovým a mají tady bombule. Hurá. Dali jsme si teď oběd tady v městečku a dali jsme si sobu. To jsou plankový nudle. Takže jsme tu, mám hotel, jdem v metru a bombole. Takže Shibuya a jsme tady. Už jsme v Tokiu. Hurá, ale to už si necháme na příští díl, takže jestli se vám video líbilo, dejte like, jestli ne, dejte dislike, tak a čau.